Dobrý večer ještě jednou. Dnes tentokrát politickým věcem, které se dějí v posledních dnech, týdnech a měsících. Takže já začnu asi tou, která byla v posledním čtvrtroce asi nejvýraznější, a to byly krajské volby. Já teď nebudu říkat, jestli jsem, všichni víte, že jsem pravicový člověk, ale myslím si, že tyhle volby dali facku všem. I levici, i pravici, protože to, aby komunisté, oni neměli víc hlasů. Oni jenom přišli k volbám. A oni chodí až moc disciplinovaní. To je pravda. Já proti tomu nic nemám. Vlastně jsou disciplinovaní. Ale byla to facka všem demokratickým stranám v této zemi. A to, co třeba říká komunistický náměstek pro školství v Karlovarském kraji, z toho se mi dělá špatně. Že chce zadrátovat hranice. Že chce udělat úplně jinou výuku. To se mě hnusí. To se mě přímo hnusí. Já nechápu, jak někdo, kdo je 27 let u pohraničníku, jak může potom dělat náměstka pro školství. Já to nechápu. S tím je spojen i 17. listopad, který byl až moc hořký letos. Byla to až moc hořká pilulka. Po 23 letech máme prvního komunistického hitmana, asi určitě 20 komunistických náměstků po krajích. Je toto to, co jsme chtěli za revoluce? Teď myslím ty, kteří ji zažili. To jste chtěli? To jste si přáli? Dále, další, a samozřejmě ještě, já si myslím, že jestli se ptáte, co je největší chyba pravice, já vám to řeknu. Největší chyba pravice je, že neumí své kroky vysvětlovat. Tady nejde o to, jestli jsou populární nebo nepopulární. Pokud jsou nepopulární a jsou nutné, tak jsou nutné. Ale prostě je potřeba to udělat. Ale my to neumíme komunikovat. Další věc je kongres Občanské demokratické strany, kde se ukázalo, že pan Nečas ztrácí podporu v té straně. A tím, že třeba taková osobnost jako Mirek Topolánek chce odejít ze strany, to je opravdu vážné znamení. ODS pomalu řídne a obávám se, že tato nejsilnější pravicová strana v zemi na tom velice špatně. Přiznávám, že TOP 09 na tom v téhle době taky není moc dobře, když se zaobírá pouze tím, jak dělat reformy. To je pravda. A neumíme je vysvětlovat. To je pravda. To je hořká, hnusná, ale je to pravda. Další věc, která tu je, jsou prezidentské volby. Ještě 36 dnů a už jsou tady. Víte, že já jsem se vyjádřil, že podporuji dva kandidáty, a to je Karel Schwarzenberg a Vladimír Franz, protože si myslím, že toto jsou asi dva jediní asi normální kandidáti a racionální, kteří v této zemi je. Chápu, že někteří říkají, že tak Franz je potetovaný. To je pravda. On je to velice chytrý a myslím, že i schopný člověk. Stejně jako Karel. Jste starý, jste spí. Ale je to schopný člověk. Je to velice schopný člověk. A myslím, že tihle dva je byli vynikajícími prezidenty našeho státu. No, další věc, tady v těch bodech jsem si napsal sněmovna. Já jsem si napsal sněmovna, protože si myslím, že sněmovna, víte, můj názor na sněmovnu je takový, že sněmovna pracuje, ale myslím si, že by se sněmovna měla razantně změnit. Hodně. Jak po organizační, tak po volební a prostě i po technické stránce, aby to vypadalo trošku jinak, ta česká sněmovna. Myslím si, že kdyby to tak bylo uspořádané jako třeba na Slovensku, myslím třeba tu jednací síň, která byla moc pěkně na Slovensku, takhle kdybychom ji třeba dali do české podoby,
a nějak zelektronizovali naši sněmovnu, tak by to bylo dobré. No, poslední věc, které jsem se ještě chtěl vrátit, jsou vládní čachry. Ano, to jsou ty čachry s ministerstvem obrany a dopravy. Já jsem v předchozím dopravním videu řekl, že mi je líto ministra Dobeša, že si myslím, že spíše šlo o vyhození nepohodlného ministra. Myslím si, že paní Karolina Pík nemá na ministerstvu obrany vůbec co dělat. Tomu ministerstvu vůbec nerozumí. Myslím si, že pan generál Jiří Šedivý by byl stokrát lepší ministr. Než ona. Na ministerstvu obrany. A myslím si, že pokud jde o slučování ministerstev, tak ministerstvo průmyslu a ministerstvo dopravy, to je nelogické. To je strašně nelogické slučení. Já jsem například pro slučení ministerstva průmyslu s ministerstvem pro místní rozvoj. To dává logiku. Protože některé věci ministerstva pro místní rozvoj by třeba to, jak funguje průmysl v regionech, to je částečně činnost ministerstva pro místní rozvoj. Veřejné zakázky třeba taky. A vůbec, myslím, prostor pro podnikatele. Ty by se to spojilo. Ale já mám ještě kromě tohoto páru ještě další tři páry, které by se mohly změnit. Já se bojím toho, koho ODS dá na ministerstvo dopravy. Bojím se toho. Protože se obávám, jestli se budete ptát proč, protože se obávám, že to, co nastartoval Pavel Dobeš, by se mohlo zničit. Bojím se toho, že by mohl odvolat Davida Čermáka, bojím se toho, že by mohl odvolat Jiřího Koláře, bojím se toho, že by mohlo zastavit některé věci. Stejně tak na ministerstvu obrany. Přátelé, já si myslím, že Karolina Pík, která o tom vůbec nic neví, nebo na ministerstvu obrany, co dělat. Možná, že je to dobrý manažer, ale člověk tomu rezortu musí rozumět. Vím, že Mirek Kalousek, budete mi říkat, ale Kalousek je chemik. Říkám, je to sice chemik, ale myslím si, že to ministerstvo vede dobře. Přátelé, já vám děkuji a doufám, že 11. a 12. ledna se bude volit. Já si to nemyslím. Já si myslím, že nejvyšší správní soud jim to neuzná a že se oni odvolají k ústavnímu soudu a tím pádem bude volba ohrožena. Takže přeji klidné dny a přeji hezký den. Dobrý večer.